Tak, dobrý, každý může být prezident. Ahoj, zlepšení. Jo, jsem dobrý, jsem dobrý. Jaký byl vlastně? Myslíme si, že když se na vysokou budeš dívat, jedno povolání, který by tak co je, co je to z toho? Já nevím, co se to může být. Nemám žádný zájem, žádnou budoucnost, nemám se na co těšit. Bože můj. Já jen nesoustředěná a teď nesoustředěná. Tohle by se člověk nebyla. Moje mizerná práce to vůbec není. To zní jako nějaký problém. Zkusím se to vytratit, než si mě všimne. Ne, podívej se na to. Nějaký problém? Jenom, že to byla kafe. Co to je celé? No a co si budeme dělat? Co mu na to řekne? Ale dejte to za mnou. Výborně, Pašáku. Jak se na to Tohle je dělá? vážný. Čo? Měli bychom to s ním důkladně probrat, není na sex ještě Já to emocionálně ukážu. zdravý. Ty sám nejsi na sex emocionálně zdravý. Ty si to zkral. Co mají emoce společného se sexem? Rodina má... Ahoj. Tak, jak to je, vezmi. Naopak vás to uchovává. Má skvělou platformu, je velmi působivý řečník a má větví. Na budoucího prezidenta. Další asi. Jeho první dám. Tomáško. Jak to myslíte? Já se nehrajte, ne? Co narážíš, to můžeš omluvit? Jsem to dneska nenášla. Přestaňte. Ale pokud si dáš na tělo. Co to je zase? Já se neukázím prezidenta třídy, To má tělo, ale nejvíc. prezidenta šachového kroužku. Lebo my vynašuje maso. Lebo my... Šachový? Proč nepochází od prezidenta klubu v životě Proto si dělám starosti jako prostě někdo musí dávat pozor. Co si odešel? Tak konečně můžu zase říkat. Si ho máš takovou děsnou radost. Hned, co tu Jiří Džemeček? Počkej, to nemůžeme. Když řekneme, že je její sen nemožný, bude nás nenávidět. To není fuknesní, ona na vejšku půjde. Pro její vlastní dobro za ní hned se půjdu a ten její sen zničí. Jestli? Zakroutím mu krkem a sednu ho do zem. Rozmačkám ho na tíši jako malýho brouka. A pak si seškrábnu spoty a hodím ho po ní. Nebo budeme dělat chápavé a milující rodiče a necháme rozhodnout svět a
Proboha, proč se tu bavíme o sexu? Zlato, cítil by se s někdy, kdybych odešel? A jeho vem sem. Majku, na sexu přece není nic jiného. Sex je úplně... Co? Ne, já jsem to jednou nepoužil. Tak co jsi s ním udělal? Že jsi přinesl do školy celý ban. Co jsem měla říct mami? Ne, díky, nepotřebuju ho. Nemá nic, pořád. Bez vás je pořád. Bez vás. Nechci, aby se cítil pod tlakem, že musíš dělat něco, na co nejsi připravený. Počkej si. Ani mě, brácho. Nemoc dobře, ahoj, kluci. Někdo volby? Myslíš, že máš šanci? Drahý Bože, prosím, Těžko bych nevybral, neoponenty. Když teda nemáš protivníka, tak k čemu tohle všech? Vidíš, jak je krásný kreslit s pitkama? Hned ten zpátky, co to konkrétně? Co to děláš? Chodím jako místku táhne na šachovnici. Tady si myslíš, že až vyhraju, měl bych tak chodit, abych přišel takový svůj ruky. Je to bezva. Takže Larry nemá protivníka. Přitom by bylo plnohodnotný kandidát. Například ty. Chtěl do toho jít sám, tak jsem ho nechal. To si nevážím. Musí být těžký držet se zpátky, jak pěšák, zatímco Larry. Vzhledem k tomu, že jsi to naučil. To mě nenapadlo. Je mi jasný, že jsi mnohem lepší hráč. Mnohem lepší. Vyhrál jsem 68 ze 74 partí a ty jsem prohrál proto, že jsem měl těžký kaš. No nic, díky, že jsi se stáhl a nechal Larryho slíznout k metanu, protože tvrdě si makal, přikázal znát. Ty jsi skvělý přítel. Fakt skvělý. Hele, jak se nedívej. Chodit jako střelec se mi líbí mnohem víc, asi na to přejdu. Jasně. A co kdybys rozhodoval o všem? Jde přece jen o tebe, ne? A ty idiot. Sám si to prezradil. Ty si ma netrafil. Hele, poslyš, udělal ten zpět. Už jo, je děsný. Co? Proč tohle říkáš? Mami, co je? Já nevím, o čem mluví. Myslím, že jsi hvězda, jsi fantastická. Ne, tak to ne. Říkal jsi, že to zní jako někdo, kdo se probudí uprostřed opera. Tak co teda, mami? Jsem dobrá nebo špatný? Ne, jsi dobrá. Jsi moc dobrá. Ale nejsi tak dobrá. Vždyť jste mi oba vždycky říkali, že mám krásný hlas. No, víš, to jsme lhali. No a proč jste to dělali? Protože to rodiče dělají, zlato. Posiluje to tvé sebevědomí. Jo, no, taky jsme ti řekli, že jsi přímo skvělá v baletu. Ale já jsem skvělá. Ne, ty jsi byla posekače. Kopla si toho chudáka, jo, přímo do oříšku.
normální. Tak jo, já vím, že tak trochu mečím, ale to se dá přece spravit na počítači, podobně jako u Ashley Simpsonovi. Ale je určitě stejně dobrá jako já. A jediná věc, kterou má Ashley a já, ne, je její táta, který je A taky má slavnou sestru, na jejíž slavě se neze. Však. Dobrý, jdem to napsat Dedovi. Ne. Franzi. Ne? Vypadl ten na humusa špatný. Nebudou to ukazovat. Vypadl ten na ten humusák. Humusák. Furt idiotko, koko. Já se autujem o tvoje pátlo. Já autujem o tvoju podušku. To mi nevadí. To je tak není moje auto. Já mám jinak tu podušku. Budem koukat. Toto jsem já, ty. Toto jsi ty trubka. A toto jsem já. To měla být jako omluva? Co pak jsem to neřekl jasně? Kdybys přidal promiň, tak možná jo. Ale nemusíš se mi omlouvat. On ty volby vyhrál. A hned po škole ho kluci z lakrosového týmu pověsili za spodky na školní bráně. Vážně? A ironií je, že měl na trenkách americkou vlajku. Představ si to. Mohl jsem tam vyset já, nebýt tebe, takže díky taky. Občas vážně víš, o čem mluvíš. Vidíš, Bože? Nepotřebuji tvou pomoc, zvládám to líp. A to bylo srdce. České snění vyrovala společnost SDI Media v roce 2007. Nic. Bez. Co je? Když jeho táta slíbil, že nás vezme do Philadelphie na výstavu komiksů, a to najednou zrušil. Víte, právě proto já s tím dětem jsme si. I když nechci, tak se vyhnám šlápek. Kdo to je špatný o manželce, radši ne. Těšil jsem se na to celý rok, bude tam milion stánků s komiksama a obrázkovými matrýškami. Vážně? Jo, a taky tam budou jako zvláštní hosti herci z galaktického vojáka. Hlavně galaktickou vojáku. Jo, a taky se tam budou promítat skvělý filmy a japonský kreslenky. A bude tam velký To kernel. musíš vážně velký kamer, to je skvělé. Já vím. Vidíte, jak si najednou někam nejedeme a... Já bych si někomu, kdo by nás tam vzal. Tak hodně štěstí. Já jsem tu jenom 2 postavy. Dva budou muset spát spolu. Tak co? Jak to vymyslíme? HBO uvádí rodinná válka.